Jak vyrábím třezalkový olej já osobně? Toto je můj postup na třezalkový olej, který mi funguje skvěle na nejrůznější bolestivé stavy pohybového aparátu nebo na různé kožní problémy, popáleniny a tak dále. Spousta lidí dělá třeba ten třezalkový olej trošku odlišně, ale já jsem tady s tímto postupem velice spokojená a takto mi to funguje. Co budeme potřebovat? Třezalku. Z té třezalky budeme používat jenom její květy. Je dobré, aby teda část těch květů ještě nebyla pořádně rozbitá. Potom budeme potřebovat olej. Často se používá nějaký třeba za studena lisovaný olivový olej, arašidový olej, lděný olej. Já dělám teda kvantum toho třezalkového oleje a používám normální rafinovaný slunečnicový olej. Mám s tím dobré zkušenosti, protože ten olej nemá tendenci žluknout, vydrží dlouho a v podstatě vydrží i třeba sluneční záření. Potom používám trošičku nějaké domácí pálenky, třeba slivovice. A je potřeba tedy nějaká sklenice, kterou potom na povrchu uzavřeme nějakým plátínkem a připevníme gumičkou, tak aby teda ten třezalkový olej mohl dýchat. Takže na začátku teda z té třezalky použijeme pouze ty květy, takže ten zbytek té rostliny si můžeme teda zasušit, ten se používá také třeba do nějakých čajů, ale na ten třezalkový olej jsou potřeba jen ty květy. Květy teda ostříháme někam do nějaké misky. Tak to necháme třezalkové květy 12 až 24 hodin někde ve stínu zavadnout. Tak to se nám tam otvoří přebytečná voda, která by potom v tom oleji vadila a ten olej by se mohl kazit. Zavadlé třezalkové květy dáme do nějaké tedy zavařovací sklenice. A já tam ještě přidávám malé množství teda nějaké té domácí pálenky, třeba slivovice, tak na tady toto množství nějak třeba půl štamprlky té slivovice lehce zalijeme a protřepeme, tak aby se to promíchalo teda s těmi květy. Ta slivovice nebo ten alkohol zlepší teda extrakci některých